Yeah.
Farmějící, milí hosté, po při svaté, které jsme zažili to nejkrásnější, se přišli tady my, děti z Panské Lhoty a okolí, zaspívat Ježíšku. Berte to prosím, jak si s velkou vstřícností, neboť nejsme profici, jsme amatéři a zpíváme od srdce. Učili ty zkoušky nás bavili, těšili nás, tak doufáme, že nás bude bavit i tady to zpívání. Budeme zpívat tak, jak nám rostla ústa. Doufáme, že se nám to bude líbit. Hlavně, že tam tomu se to bude líbit. Někteří vlastně na své nástroje teprve začínají. Zpěv jsme zkoušeli. A vidíte, zpěváčky zatím tam to první řadě jsou ještě menší. Takže doufám, že se vám to bude líbit, že oceníte, jak jim to jde, jak se snaží. První píseň, Vesli dítě svinka. Můžeme si všimnout, že několik těch
písní, které budeme zpívat, zvláště ty, které třeba upravoval Spiritual Quintet, že vlastně že jsou krásné, jsou poetické, ale je tam úplně tak řeč o tom Pánu Ježíši, to tak krásně opisují. Tady je řeč o dítěti, jestli dítě spínká, co ho dítě čeká, maminka ho hlídá, tak podobně, že tam není zmíněný řeč o Pánu Ježíši, když to v anglickém originále je. Přesto jsou to krásné kolory a my křesťané tomu rozumíme klasicky zevnitř. Tedy Schola Pánské Lotry se vám představuje a doufá, že se vám to plní. Tak, výborně, tak.